Letní scéna Michalovická Putna je otevřena každý prázdninový víkend. Pátek 16. července vás od 22 hodin čeká americká komedie Čtyři pokoje. V sobotu zahrají country a bluegrass kapely Sunnyside a Monogram. V neděli od 15 hodin vás a vaše děti čekají pohádky z mechu a kapradí. Hraje nezávislé divadlo. Jak se budete bavit, nám rozhodně není putna. Více o programu na www.kultura.mb.cz.